Takže nazdar lidi, já vás vítám u nového videa z Farming Simulator 22 u 12. dílu, pokud se nemýlím, z naší série na československé mapě. A jak vidíte před sebou na svých obrazovkách, tak mám tu dnes 7530 premium a pro nara. Není to pro nar, ale my to říkáme pro nar, jak už jsem zmiňoval. Protože prostě všichni víme, o co se jedná a jsem na to zvyklý. Lebo tady ve vesnici u nás máme pro nara, že jo, samozřejmě. Momentálně neděle, ještě neděle, 22:46. A já jsem se rozhodl, že bych vám mohl natočit nové video, abyste měli zase na co koukat po nějakým týdnu, 6 dnech, no, týden to bude. Takže v minulém dílu jsme tady sváželi ty balíky tady toho hnízda a já jsem tady momentálně vzal autoload a naložil jsem to. Akorát se mi tady ty balíky trošku rozkutálely, což ale nám je jedno, protože plán na dnešní video je tyhle ty balíky převozit teda k prasatům a aby tam bylo čím stlát samozřejmě. Už tam rozdružovač, mám tam 66 starou hranatou, myslím, že to je 66, nevím, koukneme se, když tak tam až budem. Koupil jsem si tam teleskopický manipulátor, který uvidím, buď tam zůstane, a nebo nám půjde na výpomoc tady na rostlinku, ale uvidím. A každopádně teď já nevím, kudy tudy do Betléma, doleva, doprava, doprava, ne? Je to sem, tady, když pojedu. Když pojedu doleva, jasný, takže jdu tam. A tam dojedu tak jako tak. Vidíte, na mapě mám rozestavěný traktor na sedmičce tady. Mám osumerko s lisem. Protože jsem sbíral slámu zvěrákem, normálně jumpem. A už jsem měl plný sení, měl jsem plný naslání jako ukrav plus prasat. Takže jsem se rozhodl, že teda tu půlku hodíme do balíků. Zvolil jsem hranatý balíky. Je to tam připravený, kolaboroval jsem právě s tím, jestli v tomhle videu budeme vozit ty balíky k prasatům, tady ty kulatý, anebo jestli půjdeme rysovat. Plus jsem měl ještě jednu možnost, co dělat, nebo jednu variantu, co dělat, a to byla taky ta konečně nasekat set strávu na sena. Takže to mám zase připravený traktor. Funguje mi mapka? Dobrý. To mám na U21, mám připravený traktor 6R s rotačkama a přemýšlel jsem taky to, jenže jsem si říkal, že třeba tu pole uklidit, aby jsme ho pak mohli relativně ještě tak pohnojit nebo něco, prostě ho nějak dále jako zpracovat, takže říkám, odvezem to, i když jsem v minulém videu říkal, že asi vozit nebudem, tak to nevíde, co? Vzal bych ho, ale jak je to jenom kus plastu, že jo, takže nic se neděje, jedeme dál, dá se nic zastaví. A koupil jsem u mě něco nezvyklého, uvidím, jestli si to na farmě nechám nebo nenechám, ale na nějaký video by jsem to chtěl vzít. A to je Fenda, koupil jsem Fenda 939, abych řekl pravdu, ani nevím na co. Kolku jsem myslel, že bych ho vzal do těch letadel místo toho 6R, protože výkonově je na tom ten Fendt jako líp než to 6R samozřejmě. Takže by to mohlo být do těch letadel jako lepší. Ale nevím, no, zatím tak jako kolaboruju, přemýšlím co s tím. Teď koupil jsem ho třeba 10 minut předtím, než jsem začal natáčet tohle video. Takže jsem ho tam jenom tak jako odložil a uvidíme co. Plus jsem koupil ještě ne jumbo, ale to druhý bych kecal, co to je. Ještě sběrák od Pettingru jeden, teď bych kecal, jak se jmenuje. A to já bych byl nerad, ale můžeme si ho i zastavíme potom ukázat, když je v obchodě. Nebo potažmo na statku, protože jsem si ho koupil, aby jsme s ním taky mohli jezdit. To je další louka. Dneska teda neděle. Tak já přemýšlím, co vám všechno povím, protože ono za ten týden se toho docela odehrálo zase dost.
možná ani na dvě videa, ale já vždycky, když řeknu, že budu točit dvě videa, tak většinou to tak nedopadne. Takže to zkusím dneska neříct, že budu to natáčet dvě videa za sebou a třeba to vyjde. Ale dneska jsem byl v Písku, byla tam přehlídka, no přehlídka, závody v tyho drezura, myslím, že to je drezura koní. Už je to tahle odbočka, jsem si jistý. Jo, už je to tahle odbočka. Já furt tu mapu nějak je velká, já se furt v tom prostě jako moc neorientuju, no. Furt se tu ztrácím. To je takováhle malá loučka, ty jo. Tady by se taky dalo vymyslet nějaký video s nějakou dobrou soupravičkou. Těch luk je tady hodně. A dokonce jsem jako přemýšlel v mojí hlavičce, makovičce, že by jsem koupil ještě něco dalšího, jako třeba další kravíny, jo, nebo něco, že bych to tu nějak trošku rosto. Proč to nejde vyložit tady, by mě zajímalo. Fakt jako nevím. Tady. Asi tu neotočím. Ono to jako nepůjde, si myslím, ale tady mi to tu vyložit balíky, no, tak to mi udělá akorát jako, že to já nevím, se třeba jako asi to je na hranatý balíky. Když tak mi to napište, prosím vás, co tady dělám špatně, že mi to nejde vyložit. Ale zkoušel jsem to už i na kravíně a nešlo mi to. Nebo jestli to dělá ten autoload, jako že když je zaplej ten autoload, tak to prostě jako nejde vyložit. Když budete vědět, buďte rádi, ne, budu rád, když napíšete takhle. Sorry za moje přeřeky a občas třeba nějaký hůňání, mluvení, protože teďka mi po 11. poslednou jsem docela KO. Ale šel jsem si samozřejmě večer zahrát trošku toho farmingu a teď jsem se sekl o asi ten beton, ale já jsem teda viděl upřímně, že tam je místo. Jo, tady teda, když už jsme tu, tak přibrzdíme. A tady teda vidíme 64, je tam myslím 66 a ona ihle 64. Přemýšlím, kam ty balíky jako složím. Jedna varianta by byla tady, někde. Ale zase vzadu asi bude větší plat teda. Takže čekneme to vzadu, jak to tam vypadá, kam bychom to mohli šoupnout. A kdybychom tu nic nevymysleli, tak tam to vymyslíme určitě. Je. Yeah. Ale já bych ty balíky se vůbec jako třeba nebal bát, ne, ne, nebál dát. Tady podél teda tohodle, no. Tady se vytočíme. Bude se tu docela, myslím, v pohodě manipulovat. S tím. Jelikož a poněvadž. No, asi jo, asi bych to nechal tady. Aspoň budeme vědět stav. Tady je, že by to šlo teda tady toho plotu, ale na to bych se vypadnul. Normálně bych to zkusil hodit takhle sem. Plus minus krát děleno. A stojím jako blbě docela, ale to snad nebude vadit. Tak, dal jsem Z-ko, teď to zkusím tady nějak to. Co když jsem u té webky tak blízko, tak jsem si toho všiml, že já vždycky tady. Jo, dolů, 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 dolů. A už se s ním jako nedá otáčet nějak jinak, co asi, hádám. To otvírám dveře. Takže teda takhle, no, a super na křivo jak svině. Ale úplně. Dá se to nějak vyresetovat nebo něco? Nedá. No, tak tyhle budou prostě. Budou být prostě trošku na křivíčko, ne? Teď nám to je jedno. Jo, teď Z-ko, reset, jasný. Jasný. No, takže tak, budou trošku na křivo, ale to nám asi nevadí. Ne? Na funkci to vliv nemá, stejně ty balíky zmizí. Ale příště s tou druhou fůrou to otočím tudy a najedu si rovně takhle, aby byly víc v rovině. 5000 litrů kapacita, vždycky tady jezdím touhle větší stranou a napálím se, protože se má jezdit touhle menší. Tak, palíme pro druhou fůru. Ať to stihneme. Jelikož jedna tahle otočka s mýma zádrhelema a kecama okolo zabrala nějakých 9 minutek. Tak, není čas prostě na zbytečný kraviny okolo a jdem něco dělat, tak to ubíhá ta práce. No a
pořád říkám, no a sorry za to, prostě. Jo, ještě s tou webkou, teď jsem si vzpomněl, asi se divíte, proč sousedím takhle ve tmě, že jo? Ale většinou bývá rozsvícení, no, jako ok, ty vole, jsem tady zatočil moc, dobrý. Na tom volantu je to lepší teda hrát. Což mi připomíná, že bych si ho měl si pořídit, kdyby toto hraní zase mohlo trošku pozvednout, ale teď na plánu, jako mým dalším plánu, co zainvestovat, tak je lepší monitor. 31,5 palcu je mesíčko, herní. Takže tak, momentálně teda, jako, no momentálně. Teď, jak jsem platil autoservis, tak úplně nejsou na to lovásky, tak uvidíme, jaká zarábne výplata. Kacink ten výplata teď další měsíc, že jo, za teď je to červenec, tak uvidíme. Ale doufám, že přijde dobrá, ten monitor se koupí, to plánuju, že bych natočil unboxing. Jestli byste o unboxingový videa jako stáli, tak když tak dejte vědět do komentů. Ale ten monitor by jsem chtěl natočit. Já jsem dělal tenkrát unboxing asi i grafiky, myslím, nebo něco takového, možná i grafiky. Když jsem rozbaloval úplně první unboxing na mém kanále, byl asi Watch Dogs hra. Byl takový úplně fail za failem, točený na nějakou úplně kameru, co je 100 let stará, už před 10 lety, tak byla 100 let stará. To bylo takový nic moc. Ale vím, že mi tam ta hra ještě spadla, že jsem nějak to rozbaloval, že jednou rukou jsem držel kameru, druhou jsem tam se snažil jako něco to rozpitvat, ještě to byl unboxing na hru, prostě jako nebyl na obyč hru, že jo, takže jediný co já snad udělal jsem sundal tu folii prostě z toho obalu a řekl, no tady vám to neukážu, protože tady je CD klot, jo, je tu vole dva manuály a CDčko, hod, konec unboxingu, děkuji, že jste přišli a koukali se. Takže tak, takže to byl takový unboxing, nic moc. Ale jo, každý nějak začíná. Teď jsem vlastně přemýšlel, že docela, když to vezmu, tak s přestávkama, tím, že teda byly ty přestávky jako někdy fakt velký, tak ale já jsem vlastně začal na YouTube točit asi v roce 2014, což už je nějakých 10 let, jo. Což teda jako říci, že za 10 let jste nazbírali 4000 odběratelů, není úplně úspěch, ale jako, že jo, sám vím, že se tím nikdy živit nebudu a dělám to jenom pro to, že se potřebuji vykecat. A protože ku podivu někoho z vás to baví a za to jsem moc rád. Prostě u každého videa je skoro 1000 shlednutí, je tam třeba 800, 700, 900, jaká práce se dělá, s čím se jezdí. A taky asi jaká je náplň toho videa, ale zrovna si myslím, že já když se rozkecám, což je vždycky třeba takhle ta, já nevím, 15. minuta, fakt půlka toho videa, cca, tak už chytnu takovej ten jako vibík, že prostě jedu tou hubou a melu a melu a melu a to je právě to pecka, že tu nejsou hluchý místa, si myslím. To, že říkám, koukám občas na nějaký let's play z farmingu a jsou tam občas takový hluchý místa. A což mi přijde škoda, no, já se teda snažím to vykomentovat, co to jde, ale někdy to nejde. Možná kdybych taky to komentoval víc třeba na klice, aby to bylo lepší. Možná zkusím natočit někdy nějaký video, kde nebudu úplně jako mluvit, furt mluvit. Teď jsem do těch balíků jako drcnul, ale oni to budou asi tři ty pronary, nebo ten bude asi jako necelý. Přepravní polohu tam dám. No, tak to bude u těch prasat zásobička dobrá. To jsem nečekal, jsem typoval, no, že pravda on ten stok fakt byl velký, no a to pole jako taky není úplně malý. A teoreticky, když nad tím přemýšlím, tak třeba tohle pole bychom si mohli pak zkusit připravit tím fendem. Který tam je teda jako ready na to, ale uvidíme, jestli pro něj to vymyslím. Můžete, kdo má rád fendy, tak napište, že byste chtěli video s fendem, protože u mě to moc jako jiný traktory než ty John Deere nevidíte, protože já prostě jsem fakt jako zarytý John Deerák, ale jako nevadí mi, jestli si je s něčím jiným, že jo, nebo mít na statku tady jako jiný traktory, ale prostě mě osobně fakt ty John Deere sedly i z reálu prostě jako nejvíc. Fakt prošel jsem, já nevím, už jsem to říkal taky v nějakém videu, ale prošel jsem se Zetorama, New Hollandama, Casey,
Casey, John Deere. To je asi všechno, to je teď jako bych možná, no asi jo. Casey, Massey ještě, jo, Massey. No a prostě z těch těch, tak mi nejvíc sedl ten John Deere, no. Jinak dneska, jinak. Kofolička tady. Pěkně zvlhčím hrdýlko. Pokusím se u toho nevysypat sebe ani ty balíky. No, a když budeme brát, že teda otočka plus minus nějakých 10 minutek, a ještě se budeme muset točit teda jednou, protože je tam prostě víc balíků, než jsem očekával, za to jsem zase rád. Tak nám to krásně vyjde akorát na video, teda doufám, že trošku linku, to půjde rychle, že bychom v nějakém ještě meziprostoru tady ve videu koukli a vymysleli teda, jestli nějaký ty třeba zvířata, aby jsme mohli už něco dělat. Jako já sotva stíhám se starat tady o to, o ty krávy a o ty prasata, ale třeba jako, co by mi vůbec jako nevadilo, tak třeba slepice, jo, mít, vozit tam zrní, že jo, super, máme kam dál jako udávat naši úrodu, kterou budeme mít. Ten připomíná, že vlastně tu mám ještě asi jedno nebo dvě pole, co potřebuji posykat kombajnem, abych měl celou mapu jakoby sklizenou. A protože to je takový jako, co bych chtěl docílit, posekat celou mapu a pak si prostě zase ty plodiny, co chci já teda na ty různý pole, co mi bude dávat nejvíc jako, co budu potřebovat a co by třeba logisticky bude dávat největší smysl, že kukuřici si dám někde blíž kolem já, abych neměl velký přejezdy. Obilí, jo, prostě nějak si to naplánovat, aby to trošku dávalo hlavu a patu. Ale ještě tu jsou nějaký teda políčka, co potřebuji sklidit. A přemýšlel jsem, že bychom na to mohli vzít nějaký kombajn, jako starší třeba. Chci ukázat si nějakou jinou techniku, než toho mýho Lexiona, co tu máme. Což mi připomíná, že jsem si stahoval nějaký kombajn. A vím, že jsem stahoval klase a já nevím, Tucano, myslím, že se to jmenuje, je to možný? Asi jo, asi klas Tucano. Když až vysypu ty balíky, nebo vyložím, tak schválně otevřu obchod a chci se na to kouknout, protože vám, že nekecám a že se mi stáhnu, já jsem to tam nějak jako napraskal a už jsem se o to dál jako nezajímal, protože pak jsem, jo, teď jsem kombajn prostě neřešil. Určitě, co chci udělat za video, je to sekání, to těch sen, nebo na ty sena. A jako chtěl bych to teda komplet posekat, že jo, obrátit. Tady mám teda klasy škorpiona, manipulátor tady právě, co bude tady na prasečáku, ten tu asi zůstane. Pokud teda sem nepřijde něco z kopřiv, nějaký hon nebo UNCčko a tohle klase si nevezmeme na rostlinku, kdyby bylo potřeba. Ale myslím si, že jako potřeba nebude, protože tam máme GCBčko. Ale docela se mi ten klas začal líbit, já jsem s ním jezdil hodně v 17 na Czech Valley, myslím, že to bylo na té mapě, tam jsem měl hodně odježděných hodin, bylo to paráda. Ale když to teď vidím, tak já jsem si sem přitáhl tady toho Joskina a já jsem si stáhl větší cisterny. Což ale znamená, že na větší cisterny bude potřebovat jako větší výkon traktoru. A to úplně nevím, jestli tady ta 64 jako utáhne. Ale musím na to kouknout. Ještě, že teď točím to video, aby se na to ani jako nevzdech, že jsem si stahoval nějaký mod. Takže díky vám, stále jsem volný. A stále jsem OK. Ono to takhle šoupnu trošku dozadu, tyhle budou odskočený, ale tak jde o prd. Pozlomím to tu takhle, že to prázdně by to nemuselo dostat, když to si ta náprava. Když je to plný a takhle to zlomíte, tak to jako je ouvej, no, to je ouvej. Tak, já jsem dal escape, ale já jsem to chtěl uložit vlastně, protože
Jinak teda ovce jste mohli vidět, že nemají vůbec louter nic, takže to není vůbec chvályhodné. A já jsem se chtěl kouknout tady na zvířata. A jo. 13 a půl, 16 a půl. Tohle je takováhle a tohle je takováhle, no. To prostě asi neutáhne, no. Tady je na Pragovku. Na Pragovku, ty kráso. Na vodu. Že bychom si sem dali Pragovku. Jako je to další zbytečný stroj, jo? Co bychom tu měli ale vozit Pragovku tady, tak dobrý, no. To je, jo, to je vlastně další věc, proč tu mám to, no, proč tu mám tu Pragovku. A měl jsem tu, myslím, počkej, přeprava zvířat. Jo, tady taky. Se dají vozit normálně, jo, zvířata tím, hustý. Jak tady klasický dobyčáky. Pungy, to je masakr tady to, no. Jako já bych vozil asi nějaký zvířata, tak volím buď tu Pragovku, jen tak pro ty, pro tu srandu. A nebo bych byl tady v Lidla, klasika. Ale nevím, uvidíme. Teď jsem se dostal úplně do odvětví vlastně, co jsem vůbec jako nechtěl. Škoda, to neumí házet vápno, to by se docela šiklo. Toto taky ne. Taky ne. A tady, když nám rozmetače hnojiv, tak tohle by na tu pragovku nešlo mrdnout. To by chtělo vyzkoušet a to vyzkouším asi za kamerou, jelikož teď jsem zase prokecal nějaký minuty a sorry, že jsem odbočil, ale vždycky se zamyslím na nějakou kravinou a strávím nad tím strašně dlouhou dobu. Ale protože budeme potřebovat samozřejmě vápnit, tak dřív to ještě v patnáctkách a to jsem ani asi nenatáčel, nebo nejsem si jistý, mapu Bantíkov. Asi myslím, že to jsem ještě asi netočil, nebo to bylo nějak jako na přelomu. Jo, já to můžu vzít i doleva vlastně. Dobrý, už jsem si říkal, že do blbě a tohle možná ještě kratší, ale přes takovou polní cestu. Přes panelku a takovou cestou necestou. Ale zajedem si tudy, ať nám to trošku se jaky změní, ať nevidíte furt tu jednu a samou trasu. Ale když jsem hrál teda patnáctky, tak jsem tam měl ifu a pamatuju si, že byla taková žlutá, oranžová až do žlutá a měl jsem na ní právě na rozmetadlo, na umělý hnojiva, ale házelo to vápno a já se s ní vápnil a strašně mě to tenkrát s tou ifou bavilo, ale jenom na té mapě prostě, pak už jsem nepamatuju, že bych někdy s tou ifou jako nějak něco tvořil, tak mě napadlo, že bychom něco podobného mohli teda vytvořit i tady, minimálně aspoň na video, pak uvidíme, jak moc to bude efektivní. Protože mám tu i Tatru 100, ne, 148, ne, 815. Aha, ta prostě na tom pole, já nevím, nejede. Prostě nejede. Pak to furt hrabe, nejede to. Tak jsem zkusil tu ifu a ta ifa vypadá, že by jela. Jakože to by to mohlo dělat nějaký výkony. A stáhl jsem si Pragovku, s tím, že na nějaký video třeba něco by z toho mohlo být dobrý. Teď mě docela láká dát někam ty koně a po dvou koních vozit, ty asi dostáje v té Pragovce ty koně, ty jo. To by nemuselo být. Jako Praga V3 se mi strašně jako líbí a už jako hrával jsem s ní ve 13, ty jo. Už byly ty módy, že jo, ty dílny, že v 15 na nějakém streamu taky jsem měl tu dílenskou. A i od kombajnu jsem si odvážel, když jsem hrával starý stroje, že jo, tak jsem měl 514, 516 a k tomu právě 69, 45 a Pragovky, občas nějakého Matese. Ach, ta nostalgie, teď když se na to vzpomenu, já nevím, buď tenkrát to bylo celkově, jo, jako byla jiná doba, že jo, ale člověk, když byl menší, tak jo, nějak si člověk fakt udělal tu realitu jako v týře, což není už asi dobrý, ale jako fakt jsem to prožíval. Fakt jsem ty traktory hrál, jakože je to moje farma a prostě, aby to bylo co nejlepší, co člověk se snaží jako i tady, teď, že jo, samozřejmě, ale už to není prostě jako dřív. No, už se do toho asi člověk nedokáže tak jako vžít.
a tak prostě se do toho ponořit, aby to bylo ten pocit jako prostě tenkrát, že jo? Když člověkovi tenkrát bylo, já nevím, 13, 12, tak já nevím, jestli jako, nebo já určitě jsem byl teď asi jako jinší než dnešní mládež, to takhle to, teď se mi zbláznilo Dčko, nebo mám těžký prsty a mačkal jsem si na něj a nevím o tom a už tu usínám za počítačem, což doufám, že ne, to by nebylo úplně ready. Jednou jsem usnul za kompem a měl jsem tady, nebo tady na té straně, asi na týdle jsem měl má vytlačený klávesy. A věřte mi, to nebylo dobrý. Resetnujem to, provozní poloha. Tak, tady to už bychom tam v klidánku měli jako dát. Ani nebude plný. Jako nebude to málo, ale nebude to plný. Ale přes půlku to je, takže jakoby zbytečně se sem nejelo. Tak, přepravní poloha. Musím artikulovat, když chci natáčet ty videa, ne? No, a pálíme s poslední fůrou, máme 26 minut natočeno, možná tohle video bude o nějakou minutku delší, protože bych to chtěl prostě dovíst a pak ukončit. A já tu nějak potom ještě, jelikož budu asi hrát, ještě tam to vydávat samozřejmě to video, takže vy to uvidíte dneska neděle, takže to vyjde si myslím tak v pondělí 00:10, jako. Takže ve čtvrt na jednu ráno, abyste teda měli na co koukat, takže pondělí, no. Ideálně prostě jako chtěl bych každý týden to video dělat, někdy se to povede, někdy se to nepovede. Tak doufám, že teďkon zase se mi to povede. Nejlepší by bylo samozřejmě videa si přetáčet dopředu, aby člověk měl nějakou jako rezervičku. A když člověk nestíhá, tak by prostě uploadnul to video, který jo, má natočený už předem. Což by třeba šlo, když hrajeme Counter Strike, tak by se to dalo třeba zapnout, natočit si CSko a mít to prostě, hele, nestíhám, prdnu CSko prostě, jo, nestíhám na ty farmingy, prostě na to natáčení, tak abyste měli video, tak dáme CSko. Jenže plno z vás prostě tady ty hry, co já hraju, nebo se s já snažím hrát, já to moc nehraju, takže to mi to moc nejde a neumím to, ale snažím se a snaha je prej důležitá, to mě to aspoň učili, no. A důležitá je prý účast, ne vyhrát, ale zúčastnit se. Takže bych to tam dal, že o tom, na to moc lidi nekouká a fakt chcete spíš ty farmingy, což úplně plně chápu. Mám problém. Já jsem tady na té webce zabořený, takhle už kdybych spal, ty jo. Za chvilku usnu. Doufám, že vypnu aspoň to natáčení, jinak tady vám to tam uploadnu, že tady teď bude nějaká 27. minuta. A pak mě to tu vypne a budete tu mít 8 hodin spánku. Vlastně já bych to uploadnul to video. Napsal bych to epic fail, usnul jsem za počítačem. A boom, zpět střih bych to na YouTube. Čau, čau. Jinak je nás teda 4104, takže děkuji vám moc za podporu. Pokud se vám videa moje líbí, nebo vám přijou vtipný, nebo cokoliv, tak zanechte odběr. Z toho mám úplně největší radost a za shlédnutí samozřejmě, ale i za lajky, jo, ale kdybych to měl srovnat nějak jako ze stupně, tak největší jsem, když nám jdou odběry nahoru, potom shlédnutí, když ty videa jsou sledovaný a pak až lajky, a lajky upřímně moc neřeším, potěší to jak svině, to neříkám, ale vždycky jako mě potěší, když vidím ty odběratele, že třeba teď tam mám 4100, tak na YouTube se mi ukazuje 4000,1, když nejdu přímo do studia YouTube, jakoby, kde mi to ukáže úplně přesně, jakoby, fakt na číslo, kolik nás je. Ale když tam vždycky, jako vidím vždycky to číslo větší, tak je to úplně jakože pecička, to vždycky rozveselí a dá úplně zase jako víc chutě, prostě zase se dokopat, jít k tomu natáčet, prostě. A ty videa vám dává v nějaký rozumný intervaly a ne právě se 14 denní jako pauzou, no. Nevím, jestli jsem blbě neodbočil, já si myslím, že jo. Myslím, že jsem měl jet asi rovně. Jo, já jsem blbě odbočil, ne. Hošci, tak dnesky nám to mohlo vyjít, ne. A tady prostě těch se, jak se tu otočím. Ne. Tak já jdu spát, hoši, já už to, no vůbec. Já jsem předtím prasečákem a normálně prostě říkám, že jsem blbě odbočil. To už, já, no má jsem chtěl jít točit ještě jedno video, fakt. Chtěl jsem,
Měl jsem takový vnitřní pocit, že půjdu, ale já už prostě nevím. Já už jsem úplně zmatený, jsem úplně vyřízený, hotovej, ND, kantáre, člověk prostě. Tady vyložím ty balíky, rozloučím se s váma, dám to a půjdu na ten net. A tamhle, jo, vy nevidíte, takhle ukazuju, takhle jakoby tam, takhle si půjdu prostě lehnout a jdu se má vyspat, protože co, neberu piko, jsem čistý, prostě nevím, proč se mi to děje, nevím, prostě asi moc práce, i když jako dělám hovno, jo, ale prostě asi, prostě nevím, už je mi moc. Tak ale jsem jako sám ze sebe zdeprimovaný úplně, jako to se mi nikdy nestalo, ty jako. Já je sám stalo, že jo, samozřejmě, ale ne, fakt je to divný. Asi říkám, už moc čumění do monitoru. To je ten Counter-Strike, ten mě dojebává vždycky. To je jako jo, ten mi nechává hodně vrásky na duši. A mě to mám horší horko jak svině na tom bytě, ale úplně jako masakry, jo, to si nedokážete představit. Tak, 30 minutek. Rozloučíme se takovým krásným pohledem. Takže lidi, vám děkuji za veškerou podporu, za dokoukání tohoto videa, pokud možno aj sem, že jste to snesli těch 30 minut mých 30 minut mých švástů a keců. A pokusím se samozřejmě videa vydávat častější, neslibuju, ale pokusím se. Takže jo, mějte se krásně, já to jdu uploadnout. Čus čus, zdar.